dělám toho Perouna, jo? Furt ti dělám toho Perouna, jo? Vydrž, budu ho dělat celou dobu, jo? Vážení televizní diváci, Argentino z Evy Burešové, za chvíli bude Madonna, ale hlavně Evita! Běž, dělám Perouna. You won't be easy. You think it's strange when I try to explain how I feel that I still need your love after Já jsem slíbil, že udělám toho Perouna, takže jako jdu podpořit tady holku, krásně si to zpívala. Ale v této uniformě je to jedno, jak si to zpívala, páč, prostě je to vždycky v pořádku. Janku? Já jsem vůbec nečekal, že tady v tom vedru dneska, že mi bude prostě tady 2,5 minuty běhat po nás po zádech. Bylo to úplně fantastický. A chtěl bych ti jenom říct, co by dala Madonna za to, kdyby to takhle zaspívala. Já mám hroznou radost z toho, že ty jsi takový smíšek a najednou z té figury vylezlo to, co mělo, to znamená jímavý rozloučení a teď je teda k Evě. Jo, pardon. Ne, a navíc ti to hrozně sluší. A za chvilku, teď už je to ke mně. Za chvilku. To bylo na mě, já si doufám.
Za chvilku, až si sedneš k Bobovi, tak tomu uděláš radost, protože máš drill jako Eva Braunová, takže to je... ne, ta maska je samozřejmě takže super. Teď už děkuju. Ano, a poslední věc, hrozně ti to sluší, takže když většina Čechů tráví dovolenou na Balkáně, já bych jí strávil klidně na balkóně. Tak, já bych jenom chtěla říct, že Janek mi dával takový jako trošku briefing, než jsme sem šli, abych se podívala na ty videa, jak vypadá nejdřív originále, protože tuhle písničku jsem třeba neznala, ani ten film. A musím říct, že se mi to líbilo od tebe asi 100x víc než z toho originálu. Fakt jako strašně si mě potěšilo, strašně se mi to líbilo. A jako jsi mi sympatická jako herečka a teď jako o to sympatičtější ještě i, že umíš fantasticky zpívat. Takže, děkuju, vážím jako, si to, děkuju. Děkuju moc, zážitek. Evičko, vítám tě v soutěži. Bylo to jemné a přitom pevné. Bylo to křehké, přitom silné. Nečekal jsem to. Vůbec tvůj první výstup a takováhle paráda. Já věřím při pohledu na tu argentinskou vlajku, že Lionel Messi, Diego Armando Maradona, Claudio Canigia i Carlos Tevez budou tak dojati jako já, až to uvidím. Bravo. Eva Burešová jako Madonna v roli Evity Pero. Bravo. Já tě doprovodím. Pojď. Více videí zdarma na novaplus.cz.